Nejstarší říše světa. Část 12. V minulé části jsem končil své povídání líčením bitvy mezi perským králem Dáriem III. a Alexandrem Makedonským. Z předešlého vyprávění pozorný posluchač určitě zjistil, že chování perského krále v bitvě se ve starověku výrazně lišilo od chování a činů králů a vládců předešlých. V té době a teď mám na mysli Starověk, byli ještě muži těmi pravými muži, jimž byla čest, statečnost a dodržování slibů zákonem. Neuměli si to jinak ani představit. Vzpomeňme jenom na spartského krále u Thermopylu. Dárel Třetí byl předchůdcem dnešních politiků. Tíž dávno pravými muži nejsou, lžou, přebíhají jen kvůli svému prospěchu a spoléhají přitom na krátkou lidskou paměť, ale hlavně na sílu a moc médií. Ve starověku tomu tak nebylo. Zbabělý král, který dokonce utekl z z bitvy, byl pro veřejnost odepsaný, což se právě u dále a třetího později projevilo, ale k tomu se ještě dostanu. Teď se vrátím k vylíčení dalšího průběhu bitvy u Isu, a jejich následků. Jen připomenu závěr povídání z minulého týdne. Alexandrová neporazitelná falanga musela převrodit dravou horskou řeku Pináros, což mělo za následek narušení její formace a tím pádem i válečného systému prosazovaného Alexandrem. Narušení makronské formace využili řekové ve službách Dárea a protože uměli bojovat stejným stylem, byli naprosto stejně vyzbrojeni, vycvičeni a hlavně měli velmi vysokého bojového ducha, uštědřili makedonské narušené falanze velmi vysoké ztráty. Na břežích, březích této horské řeky pak zužil velmi tvrdý boj dvou vyrovnaných soupeřů. V těchto chvílích také na paramejn, paramenionově křídle zužil lítý a nemilosrdný boj. Perská jízda velice prudce zaútočila a zatačila Alexandrovu peloponéskou jízdu i jeho dalšího spojence. Kvůli velké převaze Pršanů a jejich spojenců se ocitli Alexandrovi odíly ve velmi svízelné situaci. A dokonce to v této době vypadalo na makedonskou porážku. V kritické situaci vyslal Alexandr smrtelně tísněnému Paramenojovi parame na pomoc svoji jízdu, ale stále to bylo málo. Tvrdě bojujících Peršanů bylo mnohem více a vůbec nehodlali přestat bojovat. A v tom nastal okamžik, který jsem v závěru minulé části popisoval. Perský král Dárajos dostal strach z probíjejícího se k němu Alexandra a jeho osobní gardy, kterou Peršané i přes velkou snahu nedoskázali zastavit, a z bitvy prostě, zprostě a zbaběle utekl. Králův zbavělý čin samozřejmě uviděli bojující peršané, včetně málem vítězící jízdy. Zde je nutno podotknout, co psali o této bitvě současní dějepisci. Ti uváděli, že kdyby se Dárejos zachoval jako chlap a správný král, postavil se Alexandrovu dílu a přitom poslal pro možnou pomoc, bitvu by zřejmě peršané, mající ohromnou převahu, s největší pravděpodobností vyhrálo, a nevědělo se ani tenkrát, ale ani dnes, jak by to bylo s Alexandrem Makeronským dále. Takto se nejdříve jízda, spozorovavší Králův v útěk, domnívala, že na jiných úsecích je již byta prohraná a tak se spořádaně, jak jízda, tak i těžká pěchota řecká od nepřítele odpoutala a stála se z bitvy. Tím dali Alexandrovi možnost bytu vyhrát. Osamocení pěšáci bez ochrany jízdy se nedokázali vzniklé makeronské převaze ubránit a dali se také na neorganizovaný a panický útěk. Alexandr pak nakázal jízdě prchající pěšáky zmasakrovat, což se stalo. Pak se elitní oddíl makeronské armády pokusil prchajícího dáleja dostihnout, ale nepodařilo se jim ho zajmout. Okamžitě po konci bitvy u ISU poslal Alexandr svého generála Parmeniona, do Damašku, hlavního města Perské říše, kde ukořistil celou perskou státní pokladnu s neuvěřitelnými třemi tisíci talentů zlata, což Alexandrovi umožnilo vyplatit všem svým vojákům dlužný žold a ještě i příplatek za vítězství v bitvě, čímž si vojáky k sobě ještě více připoutal. Parmenion také v Damašku zajal celou Dárejovu rodinu, včetně jeho matky, manželky a všech dětí, kterou zbabělý Peršan ponechal na pospas osudu. I tento historicky doložený fakt dost vypovídá o povaze perského velkokrále Dáreja. Vítězství v bitvě u řeky Isu <kly> se Alexandr fakticky zmocnil celé západní poloviny Perské říše, ačkoliv i zde musel poměrně dlouhou se dobu se potýkat se značným odporem, například v Týru nebo v Gaze, kde se opevněná města dlouho tvrdě bránila. Touto bitvou se obět přiblížil Alexandru Sen ovládnout Ázii a jeho autorita mezi Makedonci a řeky ještě více vzrostla. Dáreo III. mu pak zpovzdálí z exilu nabídl výměnou za propuštění rodiny, přenechat vládu nad územím za řekou Halis a věčné spojenectví obou říší. Vítězný Alexander tuto nabídku briskně odmítl, stejně jako další, kdy mu Darius nabízel dokonce všechna perská území západně od řeky Eufrat. Někteří zlomyslní dějepisci psali, že tato odmítnutí byla nejen proto, že Alexandr si byl jist, že už je blízko konec celé Perské říše a že ji stejně ovládne celou, ale i proto, že manželka Dária padla Alexandrovi velmi do oka a bylo to prý vzájemné, takže manželka krále Dária zřejmě vůbec nějak nestrádala. Uběhly dva roky od významné bitvy u Isu. Alexandr v této době ovládl celé východní pobřeží z moře a Egypt. Odtud se vydal na pochod přímo do srdce Perské říše. V létě roku 331 před naším letopočtem jeho vojsko bez jakéhokoliv odporu překročilo řeky Tigrita a Eufrat a v plné síle stanula na planině poblíž vesnice Gaugamela, kde se jim postavila do cesty obrovská perská armáda, další obrovská perská armáda. A právě zde byla pak vybojována slavná a rozhodující bitva. Proti sobě tak stála Alexandrova armáda Makedonců a spojeného, spojeneckého korinského spolku o počtu 47 tisíc mužů. Vrchním velitelem byl samozřejmě Alexandr Makedonským, ale jednotlivým oddílům vedlo dalších 15 podvelitelů, včetně skvělého generála Parmeniona. Proti ním stálo perské vojsko v čele opět s králem Dárejem III., který měl kruce další čtyři generály. Moderní odhady o perské armádě hovoří, že čítala až 100 tisíc mužů. Starověké prameny uváděly počty od 250 tisíc až do konce do milionu vojáků, což se ale moderným historikům zdá naprosto nemožné. V bitvě u Gaugamel pak padlo přes 1000 makedonských pěšáků a o něco více jesů. Perské ztráty byly obrovské. Uvádí se, že padlo přes 40 tisíc perských bojovníků, což jsou ovšem opět moderní odhady, zatímco starověcí dějepisy uváděli počet obětí až 90 tisíc peršanů. Historické záznamy o této bitvě také hovoří o tom, že Alexandrově vojsku působili z Řecka, Trákie, v Alexandrově vojsku působili žornéři z Řecka, Trákie, Ilírie a Pajnónie. V řadách perské armády pak ale působilo na 20 000 řeckých žurnéřů těžkooděnců, takže se proti sobě v bytě postavili příslušníci jednoho národa ale na opačných stranách. Dále bylo v perské vojsku na 2 000 těžkých jezdců z baktrie, 200 válečných vozů s dlouhými a ostrými strpy na kolech a také 15 válečných slonů. Faktem sice zůstává ohromná perská přesila. Ale ta velice zaostávala ve výcviku, výzbroji a hlavně v bojové morálce. Tu měli naopak Makedonci vynikající. Co se týče hlavní síly obou armád těžké pěchoty, tak srovnatelné s Makedonci byli pouze oddíly řeků a bylo jich hodně, jak jsem říkal, přes 20 tisíc. No a pak také králová osobní garda. To bylo o něch 10 tisíc nesmrtelných. Největší zbraní pršenů však byli lukostřelci. Ovšem makedonská falanga se před deštěm šípů dokázala velice účinně štíty bránit. A nyní se podíváme na samotnou bitvu. Nejdřív ale začnu s rozestavěným bojsk. Dárejo, stoužící nejen ze státnických důvodů, ale i z osobních důvodů Alexandra porazit, nejdříve rozmístil své vozy a jízdu. Kvůli větší rychlosti a účinnosti válečných vozů dokonce nechal nejdříve upravit a vyčistit předpolí své linie od kamenů a křoví, aby tak útok dosáhl větší rychlosti a tím pádem efektivity. Vozy měly být podle jeho taktiky podporovány útokem i 15 válečných slonů. Ti však nakonec do bitvy vůbec nezasáhli. Podle starého perského válečného zvyku se Dálejos obklopil svou nejlepší pěchotou uprostřed bitevního šiku. Napravo od něj nechal postavit skvěle vyzbrojené a vycvičené řecké žordnéře, nalevo pak umístil stejně dobrou tělesnou stráž, tedy nesmrtelné. V širším kruhu pak stála indická, perská a kárská jízda. Perspá, perská pěchota byla rozdělena do dvou řad, přičemž pěšáci v první linii byli zajišťováni pomocnými oddíly z druhé řady. Po obou křídlech byla rozestavěna jízda. Na levé straně byla jízda Baktriců, jim švelel Bézos, což byl člen perského vládnoucího rodu, a Chajmenovců, a byl místodržitelem Baktrie, což byla perská provincie v dnešním Afganistánu. O tomto generálovi hovořím proto, že o něm ještě v líčení historie a osudu perské říše mnoho uslyšíme. Vedle nich byly oddíly jízdy dalších východních zemí, včetně velice výkonné a nebezpečné Skytské jízdy. V čele sestavy byly rozestaveny perské válečné vozy. Pravému křídlu velel další z generálu, Mazájos. Jemuž podléhala jízda ze Sýrie, médie, Mezopotámie, partie a mnoho dalších peršany porobených východních zemí. Čelo a hlavní údernou sílu této formace tvořili kapadokové a arméni vyhlášení to válečníci. Další části velmi početné jezdecké síly perského vojska měla za úkol obejít Makedonce a vpadnout dozad levému makedonskému křídlu, kde velel právě Parmenion jako na nejnebezpečnějším místě celé válečné linie. A nyní se podívám na rozestavění makedonského vojska. Levé křídlo bylo vždy nejnebezpečnější a proto bylo velení svěřeno tomu nejlepšímu a nejskušenějšímu makedonskému generálovi, jaký jsem říkal Parmenionovi. Alexandr si ponechal velení nad pravým křídlem. Sám pak bojoval po boku svých nejlepších osobních strážců, kteří byli doprovázeni lehkou makedonskou jízdou a dalšími jízdnými žolnéřskými jednotkami. Zbytek žolnéřů měl za úkol brát makedonsk... měl za úkol v podstatě ničit makedonské svělecké jednotky umístěné za falangou. Parmenion měl za úkol rozvrátit jednolitost obrané linie a proto byl na poslední chvíli před bitvou posílen skvělou tesálskou a tráckou jízdou. Tito jezdci museli ochránit Parmenionův stýl a v pravou chvíli se připojit do útoku. Hlavní úder, opět kosým šikem a smohutným okamžitým přečíšlením nepřítele, si ponechal Alexandr na sobě a svém pravém křídle. Makedonská falanga byla rozmístěna ve dvou liniích, ale vzhledem k převaze Darejovy jízdy v poměru pětku jedné se zdálo naprosto nemožné zabránit Peršanům v obklíčení makedonských křídel. Druhá linie pěchoty, tvořená především z řeckých spojenců a žurnéřů, měla zasáhnout na pomoc ohroženým křídlům v případě potřeby. Bitva začala příchodem Peršanů na bojiště. Aleksandr v této bitvě, kdy byl výrazně početně slabší, použil unikátní taktický postup, jaký byl v celých dějinách vojenství aplikován potom jenom několikrát. Věděl, že má výrazně slabší jízdu a proto chtěl upoutat na svých křídlech co největší počet perských jízdních. Předpokládal, že touto taktikou vytvoří mezeru v nepřátelské linii, kterou by pak mohl udeřit proti Dárejovi, který stál uprostřed perského vojska. Pro úspěch tohoto odvážného plánu ale bylo nezbytně nutné přesné načasování a dokonalá součinnost jednotlivých druhů makedonského vojska. Křídlům pak Alexandr nařídil útoč, otočit se, stočit se zpět po úhlem 45 stupňů, aby tak jestli mohli snáze zachytit útok perské jízdy. Jakmile takto uspořádal své vojsko před očima perského krále, vydal se Alexandr pomalu se svou všechnou těžkou jízdou na pravou stranu bojiště, čímž byl dále zpřekvapený a zneklidněný Alexandrovým manévrem a proti své vůli byl donucen po zkušenostech z bitvy u Isu, zahájit útok. Ten spočíval v tom, že velká část perské jízdy ze středu bojiště bedlivě následovala Alexandra na jeho pravé křídlo, z pozice Peržanu to bylo samozřejmě levé křídlo. Jízda však nepostřehla to, co jí mělo být zatajeno. A tím byl fakt, že pečlivě skrytí za jízdou se spolu s řeckými jezdci pohybují i oddíly střelců a většinou šlo o prakovníky, ale byli tam i vráči oštěpů a velké množství ručišníků. O těchto oddílech peršané vůbec netušili, tak byli, a nevěděli o nich, tak byli pečlivě schovaní za koními. <kohý> Zatímco se takto jenom manévrovalo, dále jel si již z nervy a nejprve vrhl do boje své válečné vozy. Alexander s tím počítal a vymyslel strategii, která prakticky znamenala naprostý konec této válečné zbraně. Alexandrová taktika byla no, v podstatě úžasná. Vozatajové se co nejrychleji rozjeli proti makedonské falanze. Ta disponovala až šestimetrovými oštěpy, ale nenaježila je proti vozům, na což byly vozatajové, perští vozatajové školeně a připraveny prostředek falangy se najednou rychle rozestoupil a vznikla široká a dlouhá mezera. Na obou bocích mezer se pak ježil les dlouhých oštěpů. Koně cvičení proboj to znali a proto zamířili i proti vůli vozatajů do vymezené a volné mezery, pečlivě se vyhýbajíce namířeným a spotkem zašlápnutým kopím. Většina vozů do této mezery věla, ale pak se koně zastavili před naježenými dlouhými oštěpy druhé linie falangy. Vozy se zastavili. Falanga se za nimi zase uzavřela a kopí nyní na vozy trčeli ze všech stran. Koně se odmítali proti ním rozbět, protože věděli, že by to znamenalo jejich okamžitou smrt. A tak byli všichni vozatajové, až na několik, kteří past s otevřením falangy prohlédli a koně stačili otočit, slova rozsekání na Maděru. Koni byli pochytáni a odvedeni do makedonského týlu. Tato taktika proti válečným vozům byla okamžitě přijata celým tehdejším světem a válečné vozy, které tak úspěšně několik staletí byly největším válečným trumfem, tak ztratili význam a po této bitvě se přestali úplně používat. Ovšem, jak se dovíme později, s výjimkou východních zemí, například Indie. Tam se používali i nadále. Když Dárel sviděl, jak celé jeho válečné vozatajstvo zmizelo uprostřed nepřátelské falangy, uvědomil si, že to je konec jeho válečného vozatajstva a proto dal povel k útoku, vědom si své ohromné převahy, tak své těžké pěchotě v první linii a také jízdě. Jenomže jak pěchota, tak perská jízda útočila tam, kam se přesunul Alexandr. A tím mu jeho plán dokonale vyšel, protože tam bylo Aleksandrovo přečíslení. Tímto perským manévrem vznikla pak v jednotné bojové perské linii mezera. S tím Aleksandr také počítal. A právě sem pak zautočila těžká makedonská falanga svým železným klínem. A za ní postupovaly další jednotky, prakovníci, lukostřelci a vráči oštěpů, kteří bránili perským jednotkám z obou boků otevřené mezery, aby ji uzavřeli. Perská jízda se na klín vrhla, ale byla doslova zdecimovaná prakovníky a lučišníky za významné pomoci vrhačů oštěpů, kteří se vyznačovali až sebevraženou statečností, protože se přiblížili vždycky na co nejmenší vzdálenost k jezdcům a hrozilo jim rozdupání koni a potom sráželi a zabíjeli svými oštěpy přesnými, přesně házenými ty jezdce. A ten klín pak udeřil do oslabeného středu perské linie, tedy makedonský klín, no a tam se mu na odpor postavili nesmrtelní a i řečtí žurnéři. hoplíté. Zatím na levém křídle zužil také boj, ale velitel Bezos ztratil s Dariem spojením a ve snaze předejít vznikajícímu oplíčení začala jeho jízda ustupovat. Byla to ohromná chyba tohoto velmože, který měl do vojevůdce hodně daleko. On to byl spíš takový, takový podvraťák. Jeho jízda měla naopak zaútočit. Byla několikrát silnější než protivník, ale to by musel mít Bézo s vojevůdcem a několik s podrazákem. Ústupem jízdy nyní Dárejovi hrozilo obklíčení a odříznutí od ostatního vojska. V líčení následných událostí se opět starověcí diepisci liší. Nicméně většina z nich tvrdí, že Dáreos opět dostal strach a z bitvy prchl. A když to vidělo jeho veliké vojsko, začalo prchat také. Ale perští historikové a také Diodoros Sicilský tvrdí, že Dáreos uprchl až poté, co ho předtím opustili jeho vlastní vojáci, kteří začali prchat první. Perský král Darius tedy opět prchal z bitvy a Alexandr se mohl pustit do jeho stíhání. Avšak v okamžiku, kdy již chtěl dát rozkaz ke stíhání, přijel k němu posel od Parmeniona z levého křídla, který se zoufale držel proti obrovské přesile, protože o tamtud nebylo vidět do středu bojiště a peršané tam bojující a jejich spojenci vůbec nevěděli, že perský král a většina jeho vojska ze středu linie již prchá a silně svírali jednotky Makedonců. Tuto událost pak později proti Parmenionovi použil Kalistenes, který žádl na jeho postavení u Alexandra. A Alexandr dal přednost pomoci příteli. Pro následování krále muselo počkat. A jak k této situaci vůbec došlo? Když Alexandr napadl perský set, Vznikla mezi ním a parmenionem skulina, do které pronikala velmi šikovně perská a indická jízda. A vznikla nebezpečná situace dokonce hrozící porážkou makedonského levého křídla. To se jízdě nedařilo. Té, té makedonské se nedařilo odolávat a musela ustoupit. A tady nastala zásadní chyba, která o výsledku bitky naprosto rozhodla. Oni totiž začali ustupovat i vítězící v té době perští jezdci. Místo, aby se ta jízda perská otočila a napadla Parmenionu, Parmeniovu falangu ze zadu, kde vůbec nebyla chráněná a dokonala tak naprosté obklíčení celé makeronské falangy, jezdci pokračovali dál v jízdě do makedonského tábora, aby ho vyplenili. A v táboře našli i zajatou matku krále, která se jmenovala Sigi ale ta s nimi odmítla odejít, protože se obávala, že by to znamenalo jistou synovou smrt. Po vyplnění tábora se většinou indové to byli museli probít zpět a to se jim podařilo. Jak skvělí to byli válečníci, tedy indové, svědčí i to, že při svém ústupu pobyli přes 60 Alexandrových elitních hetajrů, tedy elitních šlechtických jednotek. Bezos to byl perský vojevůdce, tedy nebyl to vojevůdce, který prakticky zaměnil perskou prohlu, se ale stáhl organizovaně a bez větších ztrát. Střed perské linie byl ale vystaven souseděným útokům tesánských jedců, brzy upadl ten střed perský v naprostý zmatek a jeho ústup, spíše však útěk, se opět změnil v masakr. I během této bitvy se Dárejovi podařilo utéct. Aleksandr jej sice se svou těžkou jízdou pronásledoval, ale nepodařilo se mu perského krále dostihnout. On totiž zná taky lépe krajinu. Po dobu stíhání krále se úlohy hlavního velitele na místo Alexandra ujal Parmenion. Ten se zmocnil zlatého perského trůnu a měl ohromnou cenu. Dále se zmocnili jeho vojáci veliké částky peněz, bylo to přes 4000 talentů, a dokonce získali v osobní válečný vůz a luk. Zároveň byli ukořistěni všichni váleční sloni, kteří se do bitvy vůbec nezapojili a to byla další Dárejová chyba. Proč je tam neposlal? Darejovi se podařil v podstatě husarský krousek, když pro následovatelům unikli jenom s malým oddílem své gardy a využil dokonalé znalosti terénu, spíše však než on, jeden z jeho vojáků, který z těchto míst pocházel, a tak svého krále vyvedl v pohodě až do Ekabany. Tam krále dostihl také Bésos, jenž rovněž z bitvy včas uprchl. Sebou ale přivedl svou celou bakterijskou jízdu, část oddílu nesmrtelných a navíc asi dvě, dva tisíce řeckých žoldnéřů. Při tomto svém dalším útěku z bitvy pronesl král Dárejos ke svým zbylým vojákům řeč. V níž vyjevil záměr uchýlit se na východ, tam schromáždit novou obrovskou armádu, s níž by se mu konečně podařilo porazit Alexandra. V této době však další z perských generálů Mazájos otevřel bez boje brány Makedoncům, kteří před silně opevněný Babylon přitáhli s velkou silou. Tehdejší historikové tento jeho čin, tedy generála Mazája, hodnotili jako neskutečnou zbavělost, neboť Babylon byl mimořádně silně opevněn hradbami, vysokými až 12 metrů a silnými přes 6 metrů. Navíc ve městě byl dostatečný počet zásob potravin i píce pro koně a mnoho lidí a vojáků bylo ochotných se bránit až do vyhladovění. Nic z toho se však nestalo. Mazájo stvrdil, že by nad Makedonci Babyloniané stejně nemohli zvítězit, ti, že by město vyhladověli a nechtěl, aby zbytečně umírali lidé. Vražda vojáků, bojujících perské vojsku a po bitvě se uchýlivších do pevný rady Babylonu se Mazájos stejně nevyhnul. Alexandr byl vůči nepřátelům neobyčejně krutý. Bitva u Gaugamel v Mezopotámii která se uskutečnila 13. října roku 331 před naším letopočtem, tak rozhodla, že se stal Alexandr neomezeným vládcem Perské říše. Osud Perského krále po této bitvě již nebyl příznivý, spíše truchlivý. Veškerý čas, který mu ještě na tomto světě zbýval, trávil na útěku, neboť vytrvalý Alexandr věděl, že jej musí zničit, aby opět nesezbíral armádu, a neohrožoval dobyvatelské snahy Alexandrovi. Nakonec se dostal do centrální oblasti své říše, tedy Darejos, do médie, a přitom zoufale a bezmocně sledoval, jak se mu hroutí vláda i celá říše. Nakonec ho dal v roce 330 před naším letopočtem zavraždit další člen vládnoucího rodu a chajmenovců, zbabělý, neschopný vojevůdce, za to všeho schopný a nesmírně ambiciozní Bézos, aby se hned sám prohlásil perským králem. Jenomže to už ležela celá perská říše v troskách a Bézos se nikdy vlády neujal. Darius však po sobě zanechal dceru statejru, kterou si v rámci dynastických sňatků vzal v roce 324 před naším letopočtem Alexandr Makeronský za ženu. Přitom se nechal jmenovat králem Perzie, a perská šlechta doufala, že se bude chovat blahoskloně, ale Alexandr přesto nechal sela vyplenit chajmenovskou rezidenci Persepolis inu. Nejvýznamnější vojevůdce historie lidstva přílišnou humanitou neoplýval. Na závěr povídání o konci Perské říše se musím, ještě musím říci, jak se na dáreja dívali antiční historikové a autoři různých děl. Nazdory přímo katastrofálnímu průběhu války s Alexandrem jej hodnotili celkem pozitivně a to i přes dvojí útěk přímo z bitvy, přičemž ten první z bitvy u Isu se konal v době, kdy ještě bitva z perské pozice zdaleka nebyla prohraná. I přesto z jiných a hlavně předešlých činů a bojů její historikové hodnotili jako krále v celku pozitivně. Vnímali jej jako muže, který byl nucen bojovat proti mimořádně nadanému vojevůdci a to s velmi různorodou a mnohonárodní armádou. Zároveň tito antičtí historikové upozorňovali na fakt, že vojenská slabost Perzie byla známá a patrná již po celá desetiletí, hlavně co se týče bojové morálky. Zlíšení historie starověkého Řecka, reprezentovaného především Aténami, jsem v logickém sledování časové osy přešel k makedonskému království, které Řecko ovládlo do doby, nežli si jej podmanili římané, ke kterým se dostanu samozřejmě později. Makedonské království, alespoň jeho nejvýznamnější období, je navždy spojeno s otcem a synem, tedy Filipem II. Makedonským a jeho synem Alexandrem III. Makedonským, zvaným Velikým. A jelikož Alexandr Veliký dobil a vytvořil v té době největší říši na světě, logicky jsem se jí věnoval. A tak se nyní podíváme, jak to s Alexandrem po Perzie vypadalo dále při zvětšování jeho říše, protože dobitím Perzie se jeho říše, teda zvětšování jeho říše, neukončilo. Ještě bych se rád ale vrátil do doby, kdy se teprve o Perzí váčilo. Jak si jsem na to pozapomněl, za co se omlouvám a uvedu to nyní, abychom si uvědomili, jak myslel a jednal největší vojevůdce lidské historie. Po bitvě u Isu a útěku Dáreja z bitvy, jak už víme, zajal Alexandr Grálovu rodinu. Ten mu nabídl již druhou mírovou a opravdu velkorysou mírovou smlouvu. Hmm. Taky jsem již o ní hovořil, že mu, dali, že mu dal v podstatě většinu své říše. A tehdy Aleksandrův nejlepší generál a věrný přítel Parmenion prohlásil. Kdybych byl Alexandrem, přijal bych tento návrh. Na to se na něj otočil Alexandr a řekl. I já bych ho přijal, kdybych byl Parmenionem. Na Češská zadárajovi, že si vezme vše, co bude chtít i bez jeho nabídek. A taky si to vzal. Tak to jsem prvé opomněl říci po bytě u Isu a musel jsem to tedy napravit. Generál Parmenion byl jeden z nejvěrnějších přátel a nej, nej, po, po, po Alexandrovi nejvýznamnějším generálem, ale později se dovíme i jeho nešťastný osud. Darius byl tedy mrtev, zákeřně zavražděn Bézosem. Ale ono to s tou vraždou perského velkokrále zase nebylo tak jednoduché. Bézos věděl, že v Perzii neexistuje moc, která by Alexandra zastavila ale zároveň jej strašlivě láká perská koruna, i když ji fakticky vlastně Alexandr. Proto Dáreja, který se k němu do Baktrie vypravil jako k příteli, aby spolu opět vypravili veliké vojsko, Bézos Dáreja zajal a vypravil k Alexandrovi poselstvo s návrhem, že Alexandrovi pošle zajatého Dáreja výměnou za potvrzení jeho vlády, tedy Bézose, nad Baktrií. Alexandr odmítl a vydal se za Bézosem. Proto dal Bézos okamžitě Dáreja popravit a sám se dal před Alexandrem na útěk. Alexandr sice s Dáriem bojoval, chtěl uchvátit jeho říši, ale zároveň si cenil svého protivníka. Okamžikem Dárejovi smrti teprve začal nosit královský diadem, dokud Dárejos žil, tak si to Alexandr nedovolil, protože věděl, že králem korunovaným je Darius. Jakmile zemřel, začal ten diadem královský nosit. Je to jakási obdoba perské vále, královské koruny. A právě dokud Darius žil, tak ten Alexandr ten diadem odmítal. Několikrát to odmítal. I perskými šlechtici to bylo nabízené. On to odmítal si na dát na hlavu. Tělo Darius nechal převést do Pasagar, pasargát a slavnostně ho nechal pohřbít v místní hrobce a Chajmenovských velkokrálů. Tím vzdal hold svému velkému protivníkovi a bylo to hlavně gesto, aby si na svou stranu získal perskou vysokou šlechtu. Ta však chtěla pomstít smrt svého krále a dopadnout jeho vraha. Alexandr tak poznal, že existuje pouze jediná věc, kterou by si perskou šlechtu získal. A to vyhovět jejímu přání a dopadnout Béza, který velmi se velmi spupně prohlásil králem celé Perzie a přijal jméno královské, jméno Ar Artaxerxes IV. A aby si ještě více naklonil místní šlechtu, bez jejíž pomoci by se Aleksandrovi špatně vládlo, spojil se s perským vojskem aspoň z jeho zbytky, které přežili bitvu u Gaugamel, a společně se vydal natažení do Baktrie. Jenomže v tomto problému nastal pro Alexandra problém. Makroští vojáci vůbec nebyli nadšení, spíše byli nadmíru rozladěni, že mají nyní táhnout společně do boje s nedávným úhlavním nepřítelem a navíc do zemí, které jim naprosto nic neříkali a mnozí z nich je ani neznali. Nicméně si nikdo z nižších, ale i nejvyšších velitelů nedovolil otevřeně Alexandrovi oponovat a tak se v srpnu roku 330 před naším letopočtem vydal Alexandr na další tažení. <kly> Nejprve dobil partii, což byla perská satrapie na výhovýchodním pobřeží Kaspického moře. A táhl dál. Na místo bezpečnější oklikou šel přímo přes poušť Karakum po hedvábné stezce a dobil další království, Árii, satrape, Satrapí. Zdejšímu satrapovi, který se také podílel na Dálejově zajetí, ale udělil překvapivě milost. Ale hrdý peršan proti němu zbouřil a se svým lidem proti uchvatiteli povstal. Opevnil se v hlavním městě satrapie, v Árii. Alexandr to město dobil a pojmenoval po sobě, tedy jako Alexandrii. Satrapu nechal popravit, a všechny obyvatele města, a to bez rozdílu, zdali byli proti němu či naopak pro něj, nechal poslat do otroctví. V současné době se město nachází v Afganistánu a jmenuje se Herát. Alexandr během času stále více inklinoval k orientálním zvykům a mnohdy se choval spíš jako orientálec, nežli řekčí makedonec. A to začalo jeho vojákům a generálům vadit. V říjnu roku 330 před naším letoštěm se provalilo, že se chystalo jeho zavraždění. Jako vůdce byl odhalen syn generála Parmeniona Filotas. Situace byla pro Alexandra dost zlá. Mezi Mojsem byl Parmenion možná ještě oblíbenější, nežli poměrně krutý Alexandr, a navíc syn Parmeniona Filotas byl nejvyšším velitelem těžké jízdy v celém makronském bojsku tedy jedním z nejvýše postavených mužů v celém makedonské armádě. Alexandr jedná rychle. A za den ustavený, ustavený, soud vinu Filota se potvrdil a hned den poté byl popraven vrženým kopí, aby zemřel jako voják. Proto nebyl oběšen. A následovalo to, co se dalo očekávat. Hon na všechny, kdož měli stejný názor na svého vrchního velitele a to, že se z něho stává orientálec upřednostňující perskou šlechtu před vlastními vojáky. Tomu honu padlo za oběť velmi mnoho Makedonců. A pak se událo něco, co na Alexandra vrhlo velmi ošklivý stín. A já mu to nemohu prominout. V době soudu s Filotem, byl jeho otec, generál Parmenion, se svými jednotkami v Egbatáně, o záměrech syna naprosto nic společného nevěděl, ani nic společného neměl. A dokonce ani neprotestoval proti rozsudku smrti a jeho popravě, protože ji uznal za oprávněnou. Vždy byl vůči Alexandrovi naprosto lojální a vážil si jeho přátelství. Jenomže Alexandr zřejmě propadl paranoje. Do Aktavány poslal své pochopy, polidáma a další důstojníky, kteří Parmenionovi předali falešný dopis od syna, kde. Otce, o, otci oznamoval, že se chystá zavraždit Alexandra. Byl to falešný dopis. Při jeho čtení pak tito vrazi generála Parmeniona zavraždili. Alexandr tím ztratil další velkou část sympatí vojska, kterému z počátku perského tažení bylo naprosto odáno. A Parmeniona vojáci milovali ještě víc než Alexandra, protože na rozdíl od Alexandra byl Parmenion. Velmi slušný, mírný a nenáviděl zbytečné krveprolívání ani masakrování zajatců, na rozdíl od Alexandra. Alexandr po tomto neblahém extempore vyrazil na další stíhání Bézose, který před ním neustále prchal. V dubnu roku 329 před naším letopočtem odolal pokušení dobít Indii a za to se odhodlal překročit věčně zastěžený horský pás Hindukůše. Zahynulo přitom mnoho vojáků, kteří byli nuceni jíst vlastní soumary a koně. Vyčerpaná armáda dosáhla v pětnu bakterie, která se poddala bez boje, ovšem Bézos mezi tím prchl až za řeku Oxos. Dnes se tato řeka jmenuje Amudaria. A po této řeče Bézos uprchl, když předtím dal spálit všechny lodě v okolí, aby zpomalil pro následování. Po zhotovení vorů dosáhla Alexandrová armáda nejvzdálenější satrapie Perziny, Perzie, Sogdiány, což je v současném Uzbekistánu. Vytrvalost pronásledování, ale podlomila ochotu královrahových spolupracovníků nadále prchat. V podstatě už neměli pomalu kam, ale hlavně jim došly peníze, které Bézos předtím ukradl. A tak se zbouřili Bézo se zajali a předali Alexandrovi. A opět se ukázalo, jak nelítostný Alexandr byl. Nechal Bézosovi nejdříve uříznout uši a nos. Takto zmrzačený byl pak odveden do médie a tam jej Alexandr nechal ukřižovat na místě, právě na tom místě, kde zavraždil Dáreja. Poté vstoupil do města Makarandy. Dneska je to Samarkand, čímž obsadil všechny bývalé perské satrapie nikdo jiný než on tak už neměl nárok na titul perského krále. A tak dále dobyl dnešní Tadžikistán a pokračoval v dobývání dalších zemí. Jenže se mu v zádech zbouřila bakterie, rozlicená z neúcty k jejich vyznání zoroastrizmu. Vůdcem byl jakýsi spitamenés. Byl to právě ten muž, který zradil dříve Béza. Alexandr musel schromáždit rozstřílené vojsko, a dobýval jedno povstalecké horské místo za druhým. Bylo jich sedm a dobili je všechny. Muže a chlapce dal všechny do jednoho pobít. Ženy a děti prodal do otroctví. Mezitím ale Spitamenes napadl a obsadil Marakandu, kde se opevnil. Alexandrý sice dobil, ale Spitamenes uprchl. Makedonské vojsko bylo vzhledem k neustálým bojům již značně prořídlé a proto musel Alexandr zastavit na čas stíhání a čekal na posily. Ale i s tím, co měl, vyplenili makeronci celou zemi, pobili nesčíslně obyvatel a zbytek prodali do otroctví. Dneska by se dalo říct, že tam provozoval genocidu. roku 328 před naším letopočtem konečně přišly makeronské posily a Alexandr opět zahájil stíhání. Spitamenes svedl proti ním úspěšnou partizánskou válku ale opět došlo k tomu, co již dříve. Menší rodoví náčelníci poznali, že makedonské vojsko porazit nedokáží a navíc, pokud s ní budou válčit, bude to znamenat smrt mužům a otroství žen a dětí a tak se proti Spita, Sp, bouřili. Aleksandr pak v prosinci roku 328 před naším letopočtem na hlavu porazil spojené a sjednocené vojsko, Poniž se jeho vlastní muži vzbouřili, spitaména zavraždili a poslali Alexandrovi jeho úťatou hlavu, aby je už nechal na pokoji a nevraždil. Ovšem některé horské kmeny se podobit nechtěli a vedli s makedonským vojskem neustále partizánské boje. Během zimy při čekání na posily pak došlo k dalšímu tragickému sporu Alexandra s jedním z jeho věrných generálů, Klajtem. Právě s tím Klajtem, který byl generálem ještě za jeho otce Filipa II. a který Alexandrovi v bitvě u Gráníku zachránil život. Jistě si na to pamatujete, hovořil jsem o tom. Při jedné z pitek, neboť Alexandr nadmíru holdoval alkoholu a nutil do pití i své podřízené, Kleitos, taky opilý, vyzdvihl Filipovi činy a úspěchy a tvrdil, že jimi v podstatě Filip umetl cestu Alexandrovi. Namol mol opiny Alexandr byl velice uražen, že nevyzvihuje jenom jeho, v záchvatu v steku sebral kopii jednomu ze strážných a s ním klejta probodl. Po vystřízlivění si uvědomil, co hrozného provedl a dokonce se prý pokusil o sebevraždu, které zabránili stráže. Do konce svého krátkého života pak vraždy Klejta litoval. Následujícího roku, v roce 1927, před naším letopočtem, dobil Alexandr poslední dvě horské pevnosti Sogdů a konečně toto povstání úplně zlomil. Po více než dvouletém povstání byla většina Sogdů pobyta nebo uvržena do otrctví. Byla to v podstatě od lidí vyprázněná krajina. Genocida. Alexandr ponechal v Baktrii posádku o síle 11 000 vojáků, a vrátil se do Perzie. A tady, aby doplnil pro řady makedonských a řeckých vojáků, nařídil, aby bylo podle řeckého vzoru vycvičeno 30 tisíc perských mladíků a začleněno do falangy. A zase si tím znepřátelil a odcizil makedonské velitele i vojáky, neboť postavil poražené peršany na roveň makedoncům, vítězům. A v témže roce se oženil s Roxanou, dcerou jednoho z lokálních so sogdýských vládců, aby tím spacifikoval spůrdé sogdy. A opět se proti němu zvedla vlna nevole, nebo tíž dlouho před touto barbarkou měl perskou milenku Brasiné, smíšněl syna a Herakla. Jenže tím, že si Brasiné, dceru jednoho z nejvyšších šleticů Perzie a podporovatele Alexandra nikdy nevzal, ale za to si vzal za ženu oficiálně barbarku z dalekých východních zemí, popudil otcem té milenky, brasiné, který se jmenoval Artavázos, a pocházel taky z královského rodu, takže si zase Alexandr popudil i Peršany. On se Alexandr vůbec jaksi velmi rychle odkláněl od demokratických zásad řeků, jež vyznávali především makedonskí vojáci a řecký žoldnéři a přiklánil se stále více k orientálním praktikám. Tak například jednou, jedním z nejvýznamnějších praktik, kterou Alexandr zavedl, byl dvorský rituál, rituál zvaný proskinézis. Podle něho se každý, kdo chtěl přestoupit před krále, tedy před Alexandra, musel před ním nejen uklonit, jak bylo zvykem v velenských krajinách, ale pokleknout na obě kolena a položit svůj obličej na zem. A to se samozřejmě nelíbilo nejen makedonským a řeckým vojákům, který podobný výraz úcty prokazovali pouze svým bohům a v chrámech. Ale nelíbilo se to ani generálům, kteří se tím oprávněně cítili ponižování. A tak se především nejvyšší makedonští a řešní důstojníci odmítli tímto dvorským perským rituálem řídit a prostě jej nedělali. A to v Alexandrovi vyvolalo podezření, že se proti němu zase chystá povstání a reagoval po svém. Nechal celou řadu vysokých důstojníků, ale i vojáků popravit. Vyčítal mu to i Aleksandrův dvorní dějepisec a popisovač jeho hrdinských činů. Jmenoval se Kalisténos. A tak nechal Aleksandr popravit i jeho. Do konce roku 327 před naším letopočtem zajistil Aleksandr hranice svého království a začala připravovat tažení do Indie. Vedla jej k tomu touha dorazit až k oceánu, což byl tehdejší název Tichého oceánu. Jenže jeho touhu dobývat další území jeho vojáci již tak nadšeně nezdírali. Otevřené revolty se ale obávaly. A tak Alexandr počátkem roku 326 před naším letopočtem vpadl do Indie. Své vojsko rozdělil na dvě části a postupoval přes řeku Kábul do vnitřku Indie. Tento postup se vyznačoval výjimečnou krutostí, jako by se Alexandr a jeho velitelé a tím pádem i vojáci v nelidských krutostech přímo vyžívali. Zatímco se některá malá královstvíčka vzdávala bez boje a slibovala Alexandru poddanost a bezpodmínečnou bezpo, bezpo, poslušnost, horské kmeny ve svých mnohdy přírodních pevnostech se odmítly podrobit a vedli s tím válku. Při obléhání jakési malé pevnosti v horách byl Alexandr zraněn na krku a po dobití této povnůstky nechal všechny obyvatele do jednoho zmasakrovat. Nikdo nepřežil. A to tam žili i ženy a děti. Nechal pobít i novorozence. Alexandrovi muži pak při dalším tažení plenili, drancovali a vykrádali všechno, co mělo nějakou cenu, přičemž vraždili místní lidi naprosto běžně a sami od sebe. Ty, které nezabili, pak prodávali do otroctví. Zpočátku byl Alexandr vůči dobitým zemím mírný a vstřícný. Zpočátku jeho prvního tažení do Perzie. To už nyní neplatilo. Naprosto propadl touze zabíjet a ničit. Obě jeho armády se chovaly naprosto stejně. Posleze se setkali po dobití Gándary v Dubnu u řeky Indus, a po jejím překročení dosáhli makronoští vojáci města Taxila. Dnes již toto město neexistuje, ale bylo poblíž dnešního rával Pindý. Vládce jmenoval se Omfis, je důstojně uvítal a bez boje se podrobil. Během pobytu na jeho dvoře vyslal Alexandr posly do okolních království v oblasti Panžábu se sdělením, aby jej uznali za boha a podrobili se mu a jako k bohu se k němu i chovali. Většině malých státečků nic jiného nezbývalo, než se podrobit mocnému vojsku a jeho vojevůci, ale jeden z nich, jmenoval se Póros, se mu odmítl podrobit. A tak v květnu roku 326 let eh, před naším letoboštem vytáhl Alexandr proti tomuto odbojnému králičkovi, který jej i se svým vojskem, jehož součástí byla i jednotka vycvičených válečných slonů, očekával na svém území. Samozřejmě se nemohl makedonskému vojsku ani náhodou rovnat. O to více si jeho lid cenil vládcovi svobo, svobo, svobodomyslnosti. V bitvě, v níž makedonců způsobili velké ztráty, právě sloni s nimi se ještě nikdy nestřekli. Nakonec podle očekávání Alexandr zvítězil v krvavé bitvě u Hydaspés. Ale o této bitvě i o dalším osudu tohoto vojevůdce a jeho v té době největší říši světa, která překonala i pozdější římské impérium, a větší bylo mnohem pozdější jenom britské impérium, si opět povíme až za týden, v neděli, ve stejnou dobu.